Mezi hračkami se objevila tahle zajímavá věc. Elektronický dalekohled od firmy VTech. Jsou to výrobci oblíbených, poměrně dobrých hraček, foťáky, které opravdu fotí, můžete na nich zpracovávat zvuk, video, aplikovat nejrůznější efekty. Dělají inteligentní hodinky pro děti, zase se zabudovanou kamerou. Výukové počítače, konec konců jeden z jejich starších počítačů jsem už v jednom starším videu předváděl. A teď přišli s tímto dalekohledem, respektive přišla s ním firma Frog, oni to od ní koupili. Tak se podíváme, jak to funguje, jestli se to vyplatí a jak se to liší třeba od takových těch elektronických okulárů z Číny, které jsem taky dříve zkoušel. Bude tohle lepší nebo ne? V podstatě jde o takový dalekohled se zabudovanou kamerou a displejem s ovládáním. Co všechno umí? To nám ukazují tady na boku krabičky. Může vám zobrazovat různé informace o vesmíru, a to včetně fotografií, které pochází od NASA. Což není nic tak překvapivého a zvláštního, protože NASA, jelikož je placena z peněz amerických daňových poplatníků, tak její výstupy jsou americkým poplatníkům daňovým zdarma dostupné, čili ty obrázky od NASA si může kdokoliv stáhnout na internetu. Pak je tady samozřejmě kvíz, tedy dalekohled vás nejenom něco zkouší naučit, ale zkouší vás z toho i zkoušet. Je tu zabudovaná hra a samozřejmě nesmí chybět ta funkce toho samotného dalekohledu. V balení najdete návod, krátkou informaci, jak dalekohled vlastně sestavit. A jak s ním zacházet. Nezbytný katalog dalších výrobků VTechu. Zajímavé je, že je tady uveden mimo dalekohledu i takovýhle mikroskop, který s dalekohledem bude jistě sdílet software a elektroniku. Proto by se dalo předpokládat, že stejně jako ty čínské digitální okuláry s displejem byly koncipovány spíš pro použití s mikroskopem, že i tento dalekohled bude trpět podobnými neduhy, když používá zřejmě elektroniku shodnou s tímto mikroskopem. A to není všechno. V balení najdeme i výukové kartičky. Opravdu jsou to karty. A tady máme Le Soleil, La Lune, Eros, Heliova kometa, jednotlivé planety, neplanetární tělesa, jako jsou asteroidy, transneptunická tělesa, Makemake, Oortův oblak, Kuiperův pás a pás asteroidů. Na kartičkách z druhé strany jsou informace k tomu, jakému objektu nebo skupině objektů. Kromě obrázků od NASA nám tady slibují taky zvětšení 25 až 110 krát, což takhle u kamery nemá úplně smysl, že jo? Není to vizuální pozorování, je to pozorování na jakémsi displeji a ty fotografie si můžu stáhnout na počítač a pozorovat na úplně jiném displeji. Nicméně slibují nám to tady a navíc noční a denní režim. Tak nějak můžeme říct, že se nám tady potkávají jednak zkušenosti s tvorbou vzdělávacích hraček a druhak právě takovýhle elektronický dalekohled. Apertura je asi 3 cm. Ohnisková vzdálenost neznámá. Použitá kamera rovněž, musel by se to asi googlit. Všechno, včetně montáže, je plastové. Jestli asi dovedete
představit tu tuhost. Ta samotná AZ montáž je pevně spojena s dalekohledem a připevňuje se na stativ pomocí standardního fotošroubu, takže by bylo možno zřejmě ten plastový stativ nahradit něčím normálním, pevnějším, což je výhoda. Všechno se to vejde do poměrně malé krabice, že si to musíte celé složit, včetně takových věcí, jako třeba nasazení této kličky. I když ji pevně nacvaknete, tak vidíte, že přece jenom není tak pevně uchycená, jak by bylo žádoucí. Dalekohled je vybaven nasazovací rosnicí. Protože tu nejsou žádné okuláry, tak na stativu místo okulárového stolku je držák na krytku objektivu. Na dalekohledu najdeme slot na SD kartu, micro SD kartu, na kterou lze ukládat pořizované fotografie a která rozšiřuje vnitřní paměť, do které se těch fotografií vejde asi jenom 100. Zároveň micro SD karta je způsob, jak data z dalekohledu dostat někam jinam. Tímto se ostří. Zde máme reproduktor pro hlasový výstup a tady je výklopný pultík s displejem a ovládáním. Zapnutí, vypnutí, snížení, zvýšení hlasitosti. Displej, ovládání nahoru, dolů, doleva, doprava, potvrzovací tlačítko, případně tlačítko, kterém v režimu dalekohledu pořizujete fotografie. Tlačítko dalekohledu, jako horká zkratka, abyste nemuseli vybírat funkci dalekohledu z menu. Zde jsou tlačítka zoomu, nápověda, krok zpět, návrat v menu nebo návrat ze spuštěné funkce zpět do menu a domeček pro vyvolání hlavní nabídky. A na přímém slunci ten displej je trochu hůře čitelný. Teď se pohybujeme v hlavním menu. Pravda je, že třeba pod mě ta tlačítka jsou trochu hůř identifikovatelná. Mám tedy tady tu funkci dalekohledu, galerii, hry, régláž nebo nastavení. Při spuštění funkce dalekohledu jsme upozorněni, jak se správně ostří. Nebudeme se příliš zdržovat tou výukovou a zkušební částí a hrami. Podíváme se rovnou na to, jak to funguje jako dalekohled. Podíváme se nejprve ve dne na oblíbený můj cíl vedení vysokého napětí. Stožár je vzdálený 1,8 km. Tady tedy máme příklad použití v nočních podmínkách. Dalekohled máme postavený na tom plastovém stojanu a máme namířeno momentálně na měsíc. Dalekohled umí několik režimů: měsíční, noční a denní. Upravuje jas obrazu automaticky. Takhle na tom foťáku to tak nevynikne, ale teď jsou na měsíci krásně vidět tmavá moře a světlé pevniny. Když odjede trochu víc k okraji obrazu, tak se zjasní a jsou vidět detaily na terminátoru. Samozřejmě je možné pořizovat fotografie, ukládají se na microSD kartu
a slibují 110násobné zvětšení, čehož se dosahuje takhle digitálním zoomem. Na displeji foťáku je vidět prvky měsíčního povrchu celkem dobře. V tom videu to tolik nevynikne, ne? To přece jenom jedno zařízení snímá druhé zařízení a každé z nich se snaží obraz nějak automaticky upravovat, zjasňovat, stmavovat, takže ta věrnost není úplně 100%, ale ku podivu v tom dalekohledu vidět je. Největším problémem je jako obvykle neustálé třesení kvůli špatné slabé montáži a ne zcela pevnému stativu. Takže minimálně měsíční režim. Máme teď velké zvětšení, takže se to klepe trochu víc, nicméně ten měsíční režim by nám i fungoval. Režim je možné ponechat buď na automatice, nebo přepínat. Teď máme ten měsíční, teď noční. Stále ale platí, že upravuje jas podle toho, jak se mu obraz líbí nebo nelíbí. A teď mám dokonce zvolený denní režim. A pořád to funguje tak nějak pořád podobně. To vypadá celkem hezky. Teď se mi podařilo chytit tady planetu Saturn. Teď ji máme v kroužku. Uvidíme, jak dobře máme zaostřeno. Vidět, že to není hvězda, ale tady tenhle malý dalekohled dosti selhává na to, že máme vlastně největší zvětšení, jakého je schopen, a je tudíž problém udržet planetu v zorném poli, tak nějaký detail prstenců a podobně vůbec nepřichází v úvahu. Tak jsem se vrátil k měsíci a dalekohled předvádí, že to opravdu je takové spíš pozorovátko měsíce. Tohle je pěkné. Takže co říci závěrem? Je to hračka strašně plastová. Ano, potřebuje mnohem pevnější stativ, ale montáž samotná je pevnou součástí dalekohledu. Té se jen tak nezbavíte. A i pokud dalekohled umístíte napevno, na nějakou pevnou montáž tak, aby se opravdu neklepal, nezlepšíte tím ty jeho optické vlastnosti. Pokud pomineme výukovou část.
Dá se říci, že to takové pozorovátko přírody, pozorovátko měsíce, samozřejmě na neúplně nejlepším displeji, takže je lepší si fotografie z dalekohledu vyexportovat. Na ty planety zvětšení ani kvalita optiky nejsou dostatečné a jakékoliv další cíle nepřicházejí v úvahu. Není tady vůbec možnost ovlivňovat nějak délku expozice, když nepočítáme ty 3 režimy, mezi kterými v praxi nakonec není zas tak velký rozdíl. Ta kamera prostě snímá video ve velmi krátkých expozicích, takže vezmete-li si nějakou astronomickou kameru, která je schopná aspoň trochu delších expozic, dosáhnete i na podobné optice lepších výsledků než s tímto dětským dalekohledem. Je to hračka.